Ahoj lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska si zahrajeme GTA 5. Bude to testovací video všeho, abych jenom otestoval, jestli všechno funguje, takže tohle berte trochu s nadhledem, tohle video. A můžeme na to. Určitě vám GTAčko doporučuji, je to mega hra, možná jste ji už někdo hrál. Teďka bychom si mohli zkusit najít nějaký auto. OK. Hele, tamhle nějaký. Dokonce je prázdný, takže to asi nikomu vadit nebude. OK. No, teďka to bude troubit. OK, tak nebude. Já jsem si nastavil waypoint na letiště. Zkusíme ukrást letadlo, protože já nemám školu. Takže jdeme na to. Cesta tam bude trošku dlouhá, ale to nevadí. Ještě nejsem úplně profík v GTAčku. Můžete mi napsat do komentů nějaký tipy. A doufám, že s těma mýma novýma videama budete spokojení. Mám nový mikrofon, všechno nový. Jsem dostal na Vánoce. Bude i video, že co jsem všechno na Vánoce dostal. Takže se můžete těšit. Trvalo mi to docela dlouho ten mikrofon zprovoznit, protože že jo, moc s tím teda neumím zatím. S tím natáčecím programem, natáčím přes OBS a budu stříhat přes Vegas Pro 17, mám pocit. OK. Tak. Čas vypnout to rádio. Já se ho vždycky vypínám, protože se mně moc nelíbí, co tam hrajou. Jako někdy jo. Ale většinou ne, takže se ho většinou vypnu. OK. Pokud byste se ptali, kolik stojí GTAčko, tak to stojí 450 normálně na Rockstar Launcheru. Tam máte i víc her od Rockstaru. Takže tak. Tady někdo pracuje, OK. Se nejde nějak pomalu. Teďka to já nevím, co to bylo za rány. Ale OK. Ježišmarja. Já nesnáším, jak o ně řídí. Nebo to je fakt hrozný. Já teďka nevím, proč jsem vytáhl pistoli. To pak vždycky chaos úplně. Já vím, že to je jeden easter egg, že u jedných nádrží, nevím, jak to nějakých jsou tam dvě sila a že tam někdy kolem 17 hodin bývají takový lidi, kteří jsou nahoře na těch silech a prej pokud na ně zamíříte zbraní, tak oni spadnou na zem a chcípnout. Nevím proč, ale OK. Už několik youtuberů, kteří se zabývají easter eggama, co je třeba Zedy. Tak. Ten měl tu sérii, kde ukazoval ty easter eggy a tam to právě říkal, takže od tamtud to vím. Se podíváme, jak daleko to máme. No, tak to se ještě pojedem dlouho. Jde. No, výborně. Už si mohl vzít nějaký rychlejší auto, ale to teď
Ty vole. Na něj bych teďka normálně zamířil zbraní, nebo do mě, když někdo nabourá, i když vím, že to jsou to NPCčka, takže to je jakoby v pohodě, tak prostě za nima jedu a zamířím na ně zbraní. V nejhorším je zabiju. Ale tohle není moje auto, takže mě to nevadí. Většinou, když si vezmu své soukromé auto, tak mě to vadí. A když do já nechápu, Rockstar by mohli opravit bug, že když do vás nabourají policajti, tak oni vás začnou honit, že jo? A vy s tím nic nemáte, takže by to bylo fakt dobrý. Ježišmarja. Bylo by to fakt dobrý, protože mně se to stalo už jen dneska. Fakt mě to naštvalo. Jde, my jsme na odbočili. No tak ale budeme to mít touhle cestou asi rychlejší, protože pojedeme po dálnici. OK. Ještě zatím moc zbraní nemám. Jako už tu hraju něco přes týden, ale ještě jsem neudělal dost misí na to, abych měl tolik peněz. OK. Pokud znáte tu misi s Lestrem, kde musíte do toho telefonu dát tu bombu od Live Invaderu, a pak to musíte odpálit, až oni ten mobil budou představovat, tak já nevím, jak udělat, aby ten mobil bouchnul. Je to tam pak vždycky napíše, že jsem nesplnil misi, takže ten přenos musím sledovat zase celý od začátku. Prosím, pokud to někdo víte, hrajete GTAčko, už jste tu misi udělali, určitě mi to zkuste napsat. Byl bych rád, abych tu misi už udělal. Takže pokud mi to někdo napíše, tak předem děkuju. Bylo by to jako fakt dobrý. Hodilo by se mi to. Abych mohl dát další mise. Tady mám misi s otazníkem, tu si uděláme ještě dneska. Ježišmarja. Hlavně do nikoho nenabourat. Hlavně do toho motorkáře, kdybych ho zabil, to by nebylo dobrý. OK. A budu dělat i reakce. Začne nová série, kdy budu reagovat na něco aktuálního, jako to dělá Stay, že jo? Rád sleduju Staye. Pokud se mnou nesouhlasíte, klidně dejte dislike, mě to vadit nebude. Protože jak říkal Moon, teďka nevím, jak to přesně říkal, ale nějak takhle v tom stylu, v kterým vám to teďka řeknu, že každým nárazem se stáváte silnějším a hejtry prostě ať si jdou trhnout nohou. Doufám, že se vám ta moje nová tvorba z GTAčka bude líbit. Plánuju si ještě koupit Minecraft, který ještě koupený nemám. Ale nebojte, koupím si ho. Budu... No to až se mi to trošku nenačítá. Ježišmarja. Jo, už se mi to načetlo. No ještě tady ty budovina, ale to je teďka jedno. To je teďka nepodstatný. Na mě teďka najít nějaký letadlo.
Tady nikdo není. To je teda dost zajímavý. Je. Už nás honí. Tak a hlavně najít, jo, tady hned bývá letadlo, kterým teďka poletíme do Sandy Shores. Ježiš, on po nás střílí. Musíme to stihnout, jako. Já moc s letadlama zatím neumím lítat. No tak tam to letadlo přistalo docela tvrdě, no. Co si budem? Tak a teďka musíme letět co nejrychleji. Pokud se vám tady ta tvorba teda bude líbit, určitě mi dejte like. No tak to jsem asi já neměl, teďka zase hodně zaplatím za nemocnici. Asi první budu muset udělat tu školu, ale můžeme si udělat tu misi s otazníkem. Neukazuje mi tam, od koho ta mise je. Takže to zase bude úplně nějaká random mise. OK. Asi tam dopravíme nějakou legální cestou, protože teďka zase nechci, aby za mnou šli pohodové. Říkám to protože je tamhle taxík. Hej, stůj! Hele, bychom mohli stihnout. Tak asi ne. Proč já mám takovou smůlu? Hele. Nikdo tam nejde, takže to je super. Co je? Jo, dáme si tohle. Dáme, aby jel rychle. Škoda, že si u toho tak skách nemůže přepnout to rádio. Protože to je fakt hrozný. No. To asi bude trošku nadlouho, hele. Já to skipnu. Že se mě fakt nechce čekat takhle dlouho. Se napiju. Tak. Tak co s tím je? Jo. OK. Bychom tyhle typky měli misi? Asi jo. Message from me, get off your fat ass. See, this exercise stuff's about as relaxing for you as it is for my wife. OK. I don't want to sleep with you, and no, I don't care that I'm 39 and single. It doesn't worry me a bit. Easy. I'm not stressed out at all. Now go fuck yourself. Je takový menší problém, že ani nerozumím doslova nic. I'm You seem a little upset. still running into the fucking ground. Okay. Hey, I played high school football, all right, sweetheart? All state, QB. Whatever. Just don't have a coronary. Let's go! Oh, Tak asi musíme běžet. Jo, to je závod asi. Hey man, boobs! Race you to the beach! I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio. it's running. How much gear do you need? I feel like Jsme to o dost větší jako ona. Yeah, if your uncle was the same age as you mean? Although that would explain a lot. fuck you! Why are you so... Proč mi fakuje? I'm not angry. I'm exercising. Je trošku narejžovaná. Run on the road. Take that traffic head on. Yeah, I could have guessed you were... Asi cílem tým se vyhrát, nevím. Own it.
A stále jsme první. Nevím, teda proč mi nadává. Ježiši, jdi po těch schodech. Rychle. Naranuje úplně, získala si náskok. He, a já mám pistoli, ale je blbý, že já ji v misích nemůžu použít. Škoda, že ji nemůžu zabít. To by byla docela sranda. To bych automaticky vyhrál. Nemůžu ji uhodit? Jsem asi úplně dělat neměl. No, výborně. Tak dám retry. Richardary. Nevím. No tak výborně. Fakt super. Tak aspoň vím, že už ji nemám dávat pěstí. Mě zajímalo, proč se mnou úplně random typka chce běhat. Rozhodně nebudu vytahovat pistole, nebo to by dopadlo asi stejně. OK. Tak teďka jsme to vzali rychlejší cestou. Doufám, že vyhraju. No. A s tím běháním po schodech asi ne. Možná ještě předběhnu. Ale že by? Bych se ani nedivil, kdyby kopla kočku. Mně dochází stamina. Já chcípnu. Yes, vyhrál jsem. Zákaz se vydejchá. No zase někam. OK, tak to asi bude hotový. Podíváme, jestli to pořád natáčí. Jo, natáčí, tak OK. Schováme si to zase. A teďka bychom mohli zjistit, co je tohle. Triatlon. Tak to asi dělat nebudem. Co znamenají ty nůžtičky? By mě zajímalo. Jo, vlastně barbershop. Tady si můžeme mít auto. T2. Jo, tady bychom si měli přepnout na Franklina u téhle mise. Takže si ho vyměníme. Teďka už úplně nevím, jak se to dělá. Ne. Jsi fakt úplně zapomněl. Jo. OK. Teďka úplně nevím, co se stalo. Jo, už. Tak, co dělá Franklin? Stojí v zácpě. No, výborně. Tak já si zapnu ten. Tady máme zase nějakou random misi. OK, tak jedem tam. To má zrovna po téhle dálnici.
Chcípáci. Můžete mi napsat do komentu taky, jakou reakci byste chtěli. Bude to s mou sestrou, takže... Takže doufám, že se vám série bude líbit. A já nejvíc budu točit GTAčko a volá nám Lamar. What's up, homie? Hey, look. Chop got to stay around your crib for a while, homie. That's cool? Yeah, man, it's cool. Shit's the best place for him anyway. Like it ain't nobody out there gunning for your black ass. Sorry. Shit, nigga. Just take care of it, man. You alright? Alright, I got you, dog. WTF. Že bych jel tam? Za tou tečkou? Jo, vlastně to je ten nákladák, ale to teďka dělat nebudu. Někdy to určitě uděláme v nějakém díle. Ida. Pokusím se o to. Aspoň. Tak, tady odbočíme se. OK, to bylo divný. Tak. Budu točit i sérii z Robloxu, ale nejvíc bude vycházet to GTAčko. Takže to mě baví snad nejvíc. Doufám... Co to zase je? Doufám, že vyjde ta GTA 6 někdy. To by bylo taky... Ty textury. Vždy to tak... Mě to tak nikdy nedělalo a najednou mi to dělá. Jsme zapomněli tady odbočit. Proč to dělá nejvíc ve Vinewoodu? Já nevidím silnici. To si... Děláte srandu, ne? Tady je ta mise. Tak budu dělat misi s motorkou, nebo co? Nebo s tady tím týpkem. Jo, budu. OK, nemám problém. Proč si mě fotí? Paparazzo. A black man walking in Vinewood, you think he Clay PG sellout? Bitch ass punk motherfucker. Oh shit, man. Oh hey, I'm sorry, dude. I didn't have a. Já to asi přeskočím, já se na ty scény nikdy nedívám. Máme nastoupit na tu motorku. A kam máme jet? Jo, tady, za nějakým týpkem. Za tou limuzínou máme jet. Ještě jak mám vědět. To je fakt hrozný, když se mě to nenačítá. Co se děje? Se nedívej na ty fotky a fotí dál, ne? Mě zajímalo, proč ty fotky teda chce. Nejde do nějakého časáku, nebo co?
Si taky fotí? Tak co je tohle za misi? Že já nic nevidím. Peter Madison! Shit, he's getting the money shots! Where's your... Já ani nevidím, kde je silnice, sakra. We can't let him steal my exclusive! Get off Ta motorka je ta pěkně pomalá. Aha, tak nic. Já na to kašlu. Yes. Takže já už bych se tady s vámi rozloučil. Ukončím to. Můžete mi napsat tipy do GTAčka. A ahoj.